dneska normálka ligy, když jsem to neplánoval, tak se mi tady nějak normálně sešlo asi několik songů, vlastně taneční docela hudby. Ale je to pecka, je to pecka. Ty vole, já pořád šlapu na kapel, nevím proč. Ty vole, to je rychle jak prase. Nobody's gonna pray for me. Ne, to nedám. Tohle je moc. Oh, tohle je fakt moc. Ale ten song je dobrý, ten si schovám. Ten song si prostě nacvičit a... Jinak to nejde takhle. Na poprvé to nejde.